Bořiv klikyhák se mi dnes na pleš vysral pták. Včera v noci v neděli u stolu jsme seděli. Já a já. Ostatní už dávno spali, ženy, děti, psy. Já řekl, jak vratká, chatrná, jak síto děravá je něčí identita. Já na to, kdo jednou zaslechl, jak mečí kůzle, když pro ně přijde řezník s nožem, ten prý už nikdy nezapomene. Já mlčel jsem a pak jsem řekl, že se na to, kluci, nevyserete. Jsi vulgární ubožák, řekli jsme oba skoro současně. Demonstrativně jsme vstali a šli si lehnout. U stolu zůstal jsem sám. V domě umění. Kol vrátnice, kde sedím a tupě přes sklo hledím, jede sanitka. Jedouc houká, by život zachránila jeden. Bude máj. Nedávno byl leden. Přemýšlím, zda skokem nebo jedem. Slaviboř, Jeníku Havlíkově. Na zdi brechl, vybledlý tak, že ke zření na místo scény rurální nabízí surreál. Prach a zápach zkaženého masa v půlnoční kuchyni, slabý svit žárovky vrhá stín na slova propiskou psaná. Na zdi brechl a obligátní slunečnice toho, jenž v zoufalství uřízl si poltec. Na zašlém ubrusu z umělé hmoty úvod do buddhismu, sešit a stín mé píšící ruky. Perly. Večerní červánky hoří v oknech protějšího domu. Cvrkají cvrčci, do zadku studí schod. Chce se ti na záchod. Ještě než zvedneš kosti a k míse dochrastíš, takto se v sobě, lepší šimpanz, tážeš. Vesmír je dům v ohni, příroda kniha ke čtení a život jazyk k mluvení, marnost nad marnost a ducha trápení, prase, aby se vyznalo v tom, sám sobě perly hážeš.